Ahoj, jmenuji se Nion a řeknu vám teďka spoustu věcí, které vám normálně říct nechtějí, protože se bojí o svý kšefty a hold průmysl je průmysl. Je to úplně jednoduchý, tak třeba internet. Jde prostě o to, že buď nám to jde pomalu, anebo nám sice jde rychle, ale my bychom chtěli, aby nám to šlo ještě o trochu rychlejc. Kdyby žil Nikola Tesla, ten slavný fyzik, vysvětlil by vám, co to je elektromagnetická indukce a co to umí za divy. Tady kolem nás je prostě tisíce různých vln a všude všechno vysílá. Televize vysílá, rádio vysílá, pračka vysílá, když pere, i policajti, když jdou po ulici, prostě každý vysílá. A když bydlíte v nějakém velkém městě, tak je to ještě o to horší. Nejhorší je kabel. Nechráněný kabel, který jede z počítače přímo do zdi. Když se to nakreslíme ve schématu, tak normální průtok signálu je takto rovný. Ovšem, když do něj narážejí ostatní ty, co vysílají, tak signál se tím kroutí a osciluje nám a tím pádem nám to celý zpomaluje. Uděláme si malý test. Změříme si současnou rychlost internetu. Chvíli počkáme, než to naběre a vidíte, nic moc. Co s tím? A teď si vezmeme albal a pečlivě to celé omotáme hezky až do zásuvky, musíme pečlivě. Tak. Je zajímavé, že podobný fígle používají i řidiči na dálnici, když nechtějí, aby je zaměřila brána. A změříme znovu. A vidíte? To vůbec není špatný. Když budeme stahovat třeba 10 GB, přetříme půl hodiny času. 12. máj. Děra vítězí. Nám by to jede. Kaucem mamla spray, věda vítězí. Dobré. Ale já ten kabel jakoby mám do toho modemu, jako z počítače do modemu, to taky jde? Tak to nevadí. Jo, však jsou obal od počítače k modemu. Jo, ok. A máš dost alobalu? V pohodě, vole, mám to hodně. Takže 14,60. Kolko? 14,61 megabajtů. PS. Už to balíš? Ještě ne, já to tady musím rozmotat. Já jsem kamo opeří, normálně. Drifter plus Legim Omega, kdo to založí. Exy nějaký. Co ti jebe? Co je? Nič. Ty si to Vyšel, logo? Paťa zapal. Čo? Dobré, ne? Nic, dobré. Už to máš tuhy zabalené? Ještě ne. Ok. Ale je problém, že jako to ne, to je... Já to mám už jakoby překroucený docela. Co máš překroucený? No ten kabel. Tak ho natáhni, ne? A veď ho poriadne zabal. A zpěj si, je to ganža? Tak už to byl. Co když tam budou nějaký mezery? To vadí. Kde? Tak ne, zabal to prostě celý. Tak jak on. Já se bojím, vole. Není to jako nějaký fake. Ne, však můj kamarád to mal tiež. Ja mu to zväčšilo o toto, o 4 MB internet. Jenom, super. Však, ale tebe to môže zvýšiť viac, lebo on mal rýchlosť ono 3 MB sekunda, ne? A ty máš koľko? 14, ne? Jo,
Takže to může zvýšit na 30. Víš co, kamošovi se to zvětšilo, víš co, o 15 centiáků. A tvoj kámoš to máš? Či si robíš teraz srandu Sorat? Co? Že tvoj kámoš to má. Bratránek to měl, Jo. že potom neměl do čeho balit svačiny, vole. Ale říká do počítače. Hej, pojď zavod rally, dělej. Nejdem. Dělej, O koľko? o nic, jenom tak dělej. Serem. Dělej. Spáme, koukáš na nějaký seriály? Ne. Iba na seriály také. Já se koukám na vydátoři to New York. Ja pozerám Mafiána Eggyho. Eggyho Aláha, vole. Aláh, dej nám kalach. Tuhy? Beam na blbečku. Jsem si to zabalil. Čo? Tuhy? Už to mám. Čo? No to, ten kabel už za to zabalený a do prdele. A co máš víc? 13,60. Tak zkus hru, třeba toto. Třeba ti to dělat. Ale ne, a zabalil si to poriadne? Jo, Nemáš tam nejaké medzery? no nevím, Ťa slabo počuť. kouknu se. Zajímej. No tak vydrž prosím tě, no jako připrav si to na poslání, ale mi jeden teď game great už. Tuhy? Co je? Funguje to? Ne, A je to zabalené poriadne? asi. Bo jako taky kámošovi to fungovalo, ale tak nevím to. Ale je to tam jde tak trochu jakoby vidět, víš co? Ale čo ti ide vidieť? No to... Počkat. Dobré, blokuje mě muslim, pozor. Blokuje mě někam. Dobré, Eggy, dívej se, Beam, nic neumíš. 12. máj. Hra vítězí.